nezvedne. Co to tady máme? Adélka. A kde je ta televize, ten počítač, na který furt hraje? Na který furt kouká? Dobrý den. Podíváme se do naší knihy, Já tady mám kde se všechno píše. Viď, anděli. Ano, Mikuláši, otevři knihu, koukneme se, co se tam píše. To já si otevřu vakna. Děti, který pořád... Adélka, ty neuklízí? Já se polepším uklízet. A neuklíz, tady je Já se takovej... polepším uklízet. No a tak když říkáš, že se polepší, Ano, nebudu Mikuláši, si s ní zaplácávat místo v jinak je to pekle. hodná holčička, to se musí nechat. Jo, No, ale- koukej, co se tady ještě píše o ní hezkýho. Ukáž? Se vším se rozdělí se svým bráškou. No to je přece od ní moc hezký. No ale No, tak zbytečně takový kňourá. děti jsem- Ty Ale kňouráš, zbytečnostem. i když nemáš, jo, i když se ti nic neděje. No já tady mám takových věcí pro tebe. čerte. A délko, že už nebudeš kňourát. Podívej se, co se tady ještě hezkýho o ní píše. Oproti minulému roku se moc polepšila, pamatuješ? Za Adélku jsme se byli To je pravda. minulý rok a ty byla víc To je zlobivá. pravda. To si pamatuju. Teďka Ale je teďka pravda. teda kouká hodně na televizi a hraje si na počítači a to nemají malí děti, takže tady máš ode mě uhlí. Do pekla. A Je jestli to se pravda, budeš... Adélko? Ty koukáš na televizi hodně? Já už jsem polepším. Adélko, že už nebudeme tolik koukat na televizi. Budeme chodit ven sáňkovat, když tam je sníh a s dětma si hrát, že jo? A v Se pekle soustředíme žádná na televize stejně není. To by si Adélko neměla, čert si tě veme do pekla jinak. Já budu hodit. Ona už si bude hrát s hračkama, co má, co dostane co od jich má Ježíška právě? určitě, že jo? Adélko, už nebude koukat na televizi. No, protože takových dětí tam máme hodně a mají tam jenom uhelný televize a uhelný počítače a ty vůbec nehrajou. A akorát tam je vedro a špína a všichni jsou na děti zlí. Ale Adélka už bude hodná. Vždyť je to moc hodná holčička. Já budu už Mikuláši, rozhodni. Ale co to jídlo? Já se polepším. A co s jídlem, no? Já se jdu podívat do knihy, jestli mi to neřekneš sama. Já se polepším. A ty nejíš? Já se polepším. Jo. A co nejíš? Namazaný chleby, viď? A takový věci. Já už jsem Jenom snědla. suchý, jenom suchý. Já se polepším. Budeš hezky namazaný se sýrem, se sámkem, všechno budeš papat takhle, jo? Jo. Adélko, my přijdeme za rok zase a my to tady uvidíme, jestli si se A polepšila. příště si tě ale odnesu už, jestli se nepolepšíš. Já se polepším. Jo? A dáš mi na to slib? Jo? Tak já ti dám takhle od toho uhlí čmouhu. A ode mě taky čertovskou čmouhu, na to, že se polepšíš, jo? A ruku na to ale. Jo? Slib mi to. Hlavně ten počítač a televize, nic takovýho, jo? Máš spoustu hraček. A tady kamarády venku. Kamarády jsme tady viděli, taky si hrajou hezky, tam bobujou venku. A taky nekoukají na televizi. Jsou venku. Takže můžeš jít s maminkou třeba s babičkou bobovat. Místo nějaký televize. Co tam je? No? Tak jo, tak si mi to slíbila. Ještě slib to na Mikulášskou hůl. Šáhni na ní a řekni, že slibuješ. Slibuji. Jo? A jestli ne, tak čert si tě odnese za rok. My na tebe v pekle koukáme. Všechny děti zlobiví by ti tam chtěli mít taky další pomoc, která tam sněla pálit uhlí. Jsem se nezula. Tak co, čerte a anděli, zaslouží si nějaký, Určitě, Adélka se zaslouží. jo? Tak když to slíbila, tak jo. Nějakou Tak mi naději podrž pěknou. moji knihu. Když se hezky dělí se svým bráškou. Ona se určitě i ona podívej na To máš tady od nás. No a To dodej počkej. bráškovi. Nebo mám teda. Bráškovi, ale já ještě teda chci slyšet nějakou básničku nebo písničku. No. Bez toho ty hlavní dárky Adélka nedostane. To ona umí. No jo, Adélko. Kumelice, nebo to bylo? Mikuláš. Má je ještě hodnej. Tak Mikuláš. To se zlomí tady na vidíčko. To tady děti straší
Doktor Vinčí, řetězem a Sebou přišel se. Rohatý, černý, rohatý, s kožichem až na paty. Ty kožich až na paty, to je pohodě. No to bylo o tobě, Tak to se mi líbilo. To si Adelka ještě něco zaslouží. Jený to dejte. No, tady máme pytel. No to nevím, To nejde pro zase. Ta musela být teda super To je taky hodná. pro tebe. tak. Ale musíš se polepšit, jak jsi slíbila. Jo? Jo. Žádná televize. A dej jim A hezký brána. papa. Asi ne. Komu si to Komu si to namaloval? namalovala? Andílka. No tak to dej Andílkovi, no. Je, Adelko, ty jsi tak strašně hodná, jak moc za to děkuju. No pozor, není jenom hodná. Pozor, anděli. No, Čak, ale mluvili jsme polepší, se, že Adelka se bych to polepší. slíbila. Já si to dám do A jestli balíčka. se nepolepší, tak za rok si ji můžeš vzít do pekla. Tak jo, už je tady připravený ten pytel, Adélko. Budu na to koukat. Adelko, já mám taky pro tebe zvonečky. Můžeš si je hezky vymalovat, vystřihnout a dát za okýnko, ano? Děkuju, Adelko. Tak ahoj, Adélko. Koukám na tebe. My všechno vidíme. Jestli Ahoj, plníš Mirečku. sliby. Ahoj. Třeba máme dopustit. Hele, Ade, ten se nebojí čerta, Áďo. To počkej za rok. Protože je hodnej. Ten by taky potřeboval na Tak jo, jdem na zlý děti zase. Tak my jdem pro ty zlý. Ty, co se nepolepší. Ahoj. Co jsi slíbila, my jsme za rok tady zase. Ahoj. Nashledanou.